Dobrý večer. Než se rozjedete na víkend, tak si pojďte zlepšit náladu třeba výhrou ve Sportce. Taky doufám, že máte vsazený plný tiket, protože to je vstupenka k naší další zajímavé výhře. Řeč je o luxusním voze, k tomu ještě kabrioletu, který se v létě bude určitě hodit. No a protože je dnes ve Sportce opravdu o co hrát, tak vás budu ještě napínat a na úvod se podíváme v reportáži za dětmi z České olympijské nadace. Jejíž hlavním partnerem je Sazka. Děti si měly možnost zatrénovat s naší úspěšnou plavkyní Simonou Kubovou. Trénink se konal v Chomutově, kde Simona taky pravidelně trénuje. Trénink s českou plavkyní Simonou Kubovou v jejím domovském bazénu v Chomutově si užilo 8 dětí, které podporuje Česká olympijská nadace. Mladí sportovci měli možnost pod dohledem naší nejlepší znakařky zdokonalit svoji techniku, vyzkoušet si plaveckou rozcvičku, startovní skok nebo důležité protažení po náročném tréninku. V začátku jsem se snažila otestovat, jak na tom jsou, jako co jim můžu dát, a potom jsme hodně se snažili zapracovat na plavecké technice, všech způsobů, který oni mají jako svůj hlavní. A jako nakonec jsme trénovali startovní skok, hlavně šipku teda, pak i odraz, který je k tomu hrozně důležitý. A důležitou částí to bylo, my tomu říkáme streamline, to znamená jako pozice, ve který vlastně plavec je téměř pořád. Česká olympijská nadace, jejímž hlavním partnerem je Sazka, finančně podporuje sportovce od 6 do 18 let. Peníze mohou získat děti ze sociálně znevýhodněného prostředí a příspěvky jdou vždy na konkrétní věci, jako je sportovní vybavení, členské příspěvky nebo soustředění. Nadace tak umožňuje sportovat všem dětem bez rozdílu. Pro mě třeba ten sport mi udal takovej jako režim toho dne už vlastně od malička a myslím si, že pro mě je to jako třeba super i třeba do práce, že já jsem tím víc cíle vědomá nebo i do školy. Vždycky dotáhnu věci do konce a to si myslím, že ten sport mi hodně dal. Setkání s úspěšným českým sportovcem je jednou z akcí, které Česká olympijská nadace pořádá pro děti pravidelně. Kromě finanční podpory je totiž posláním nadace také plnit sportovní přání a sny. Doufám, že třeba si něco z toho vezmu, ať je to třeba technické cvičení nebo nějaká moje rada, která by jim třeba v tom plavání mohla pomoct. Tak já doufám, že to se jim to líbilo, hlavně že z toho měli radost. Ještě jednou vítejte u losování Sportky. Dnes máme 24. května. Utíká to jako voda, už máme 5 měsíců od Vánoc, tak třeba vám dnešní výhra přinese štěstí, anebo i změní život. Držím palce. 19. 28. 8. 34. 13. 43. A dodatkové číslo je 7. Štěstí je opravdu krásná věc a já doufám, že při vás bude stát i ve druhém tahu. Celé dnešní losování kontroluje notář. No a my se pojďme podívat, jakých 7 čísel ve druhém tahu vylosujeme. Uznáme první. 5. 24. Jako dnešní datum. 1. 10. Další míček a číslo 9. 39. A dodatkové číslo je 32. A aby celé dnešní losování bylo úplné, nemůže chybět šance. 111 milionů 100 tisíc korun. Takový je dnešní super jackpot. No a právě šance rozhodne o tom, jestli padne. Uvidíme. 210, 364. A máme dva nové milionáře. Jeden z vás vyhrál přes 2 miliony 100 tisíc korun, druhý pak v šanci přes 2,5 milionu korun. Také si zkontrolujte tiket, jestli jste nevyhráli nový vůz.